Je teprve studentkou gymnázia, přitom už pracuje na ambiciózním projektu ve startupu Benmeat Technologies, kde se podílí na vývoji kultivovaného masa z laboratoře. Je uměle vypěstované maso stále science fiction, nebo si ho za nějaký čas budeme moci koupit v obchodě? Jak takový výzkum probíhá a jak se k němu dostane talentovaná středoškolačka? Studentka Biskupského gymnázia v Hradci Králové Kateřina Marešová přijala pozvání do DVTV. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Proč investujete svůj pracovní i volný čas v podstatě do toho, abyste si v budoucnu s nadsázkou vypěstovala svůj vlastní steak? Tak já to samozřejmě nedělám jenom kvůli steaku, ale pro svůj vlastní rozvoj vědecký, jelikož se chci v budoucnu věnovat vědě. A tohle je vlastně příležitost, jak si na střední škole vyzkoušet praxi v laboratoři a vědu. Už tak brzo, ale? Tak já už mám poměrně jasno v tom, co chci po škole dělat. Takže čím dřív podle mě začnu, tak tím líp. Budeme tedy za pár let opravdu v obchodech kupovat uměle vypěstované maso? Já si myslím, že ano. A zprávy ze světa tomu jenom nasvědčují. Za jak dlouho? V jakém časovém horizontu to bude? To je těžké odhadovat, ale myslím si, tak do 5 let, že je to reálný odhad. Vy jste zmínila, že i zprávy ze světa tomu nasvědčují. Vy nejste jediní, kdo se o něco podobného pokouší. Jak těžký je vlastně vůbec celý proces, jak probíhá kultivace masa? Tak je to poměrně náročné, navíc my jsme ještě nedorazili na ten pomyslný konec toho vývoje, takže těžko říct, jak to probíhá úplně celé, ale ze začátku odebereme buňky z hovězího dobytka. My tady máme konec konců obrázek. Můžete nám to na tomhletom obrázku, který je od vás z laboratoře, vysvětlit? Ano, tak na tomto obrázku vidíme buněčnou kulturu, která vyrostla u nás v laboratoři. Jsou to svalové buňky, které už jsou v jistém stádiu diferenciace. To znamená, že buňky se hodně rozdělily, namnožily se v kultuře. To jsou tady ty delší vláknité útvary. Mm-hmm. A ty vlastně tady na obrázku vidíme, že splývají, tak to se totiž chová kosterní svalovina, takže ty jednotlivé buňky jsou nejdříve jednojaderné, dělí se a potom v průběhu té kultivace oni splývají a vytvářejí ta svalová vlákna. A kde začíná vůbec celý ten proces? Vy musíte vyizolovat ze zvířete živé buňky, ze zvířete, které jde na porážku. Z čerstvě poraženého zvířete. A tyto buňky jsou nesmrtelné? Nesmrtelné nejsou, právě umírají a naším úkolem je zajistit to, aby neumírali nebo žili co nejdéle. A vy budete vždycky na výrobu umělého masa potřebovat zvíře? To je samozřejmě otázkou. Pro nás je ve výzkumu jednodušší, ve chvíli, kdy potřebujeme hodně buněk na to si to všechno vyzkoušet, tak je jednodušší vzít čerstvě poražené zvíře. Nicméně ten odběr buněk lze udělat i takzvanou biopsií, kdy to zvíře tak jakoby štípneme a vlastně mu ani nemusí být ubližováno. Přežije to. Ano. Proč začínáte s hovězím masem? Je výroba takto kultivovaného masa jednodušší nebo naopak složitější než třeba kuřecí, ryby? Já nemám zkušenosti s jinými typy buněk, takže těžko říct, ale myslím si, že bude složitější, jelikož kráva je o něco složitější organismus než třeba kuře. A vaši kolegové v laboratoři říkají co? Předpokládám, že se o tom bavíte, protože nezůstanete asi jenom u hovězího masa, půjdete potom dál. Nicméně na další buňky se přesuneme, až budeme mít hotový produkt z hovězího masa. A jak jste tedy doposud pokročili? Tak my jsme u nás v laboratoři schopni vyizolovat buňky, buněčný typ, který potřebujeme a kultivovat ho v médiu bez živočišných složek. Běžně totiž ve výzkumu se používá médium, které obsahuje takzvané fetální bovinní sérum. A to je složka, která se extrahuje z krevní plazmy nenarozených telat. Takže je to z živočichů a pro naše účely je to nepoužitelné. Takže velká část toho výzkumu se věnuje právě tomu, abychom se obešli bez této složky v kultivačním médiu. Což je to pro vás nepoužitelné jenom? Jelikož je to ze zvířat a my se právě snažíme obejít to, řekněme, zneužívání zvířat pro naši potřebu. A zároveň se to nedá udělat ve velkém množství. Už jste kultivované maso někdy ochutnala? Neochutnala, jelikož nemáme ten finální produkt. Třeba od konkurence, jestli jste si někam nezaletěla a neuždibla jste si trošku, abyste věděla, jestli v tom vlastně vůbec bude rozdíl. To je totiž ta moje otázka, ke které směřuju. Jestli my poznáme v případě, že budeme mít na talíři reálné maso a maso vyrobené uměle, jestli to poznám chuťově?
Těžko říct. Veškeré produkty... Co děláte pro to, aby to tak bylo? To nepoznala tak. Veškeré produkty, které už takhle po světě vznikly, jsou vždycky šíleně drahé, takže ve chvíli, kdy se to ochutnává, tak je tam spousta kamer a je to takové velké halo. Takže možnost ochutnat jsem ještě neměla. A co byla? A věříte tomu, že se podaří udělat víceméně totožné maso, i když bude umělé, na chuť? V podstatě ano, protože jsou to totožné buňky a my simulujeme velmi podobné prostředí, jako je přímo ve zvířeti. Takže vlastně není moc důvodů, aby to maso chutnalo jinak. A budou v něm tuky? Bude v něm šťáva? Ano. Nebude mít nějaký sojový nádech? Nebude. Spousta těch v uvozovkách umělých náhražek vzniká smícháním právě nějakých živočišných buněk a rostlinného proteinu, ale to můžeme říct je takový mezistupeň, protože náš cíl je vypěstovat maso absolutně bez rostlinných proteinů a to maso pak vzniká, řekněme, smícháním buněk svalových, tukových a třeba vazivových.